Prachaticích a podíváme se na Přehradu. Osinec. Přehrada. Místech se nesolí, takže proto je jízda vždycky nebezpečná. Obzvlášť v zimním období, který následuje teď. Ale vzhledem počasí dnešnímu je cesta pěkná. Bez ledovky. Hvězdná. Oblíbené místo v Sebebraku. Skáčou.
námi. Spousta lidí jezdí se koupat. Policie to sice zakazuje, ale lidi tam vždycky dost. Takže tady zlevo. Jedeme směr. Přehradu. Husův rodný dům, takže zde je Husův rodný dům. Památník Maja Husa. Takže vesnice Husinec je známá. Přihlašte se k odběru. Přejeme hezký den.